Můj milý, přečtěme si nejprve úryvek z Evangelia svatého Matouše. Ježíš mluvil k velkněžím a starším lidu v podobenstvích. Nebeské království je podobné králi, který vystrojil svému synovi svatbu. Poslal služebníky, aby svolali hosty na svatbu, ale ti nechtěli přijít. Poslal znovu jiné služebníky se vzkazem: řekněte pozvaným, hostinu jsem přichystal, moji býci a krmný dobytek jsou poraženi, všechno je připraveno, pojďte na svatbu. Ale oni nedbali a odešli, jeden na své pole, jiný za svým obchodem. Ostatní pochytali jeho služebníky, stírali a zabili. Krále to rozněvalo. Poslal svá vojska, vrahy zahubil a jejich město vypálil. Potom řekl svým služebníkům, svatební hostina je sice připravena, ale pozvaní jí nebyli hodni. Jděte proto na rozcestí a pozvěte na svatbu, koho najdete. Služebníci vyšli na cesty a shromáždili všechny, které našli, zlé i dobré. Takže svatební síň byla plná hostí. Když vstoupil král podívat se na hosty, uviděl tam člověka, který neměl na sobě svatební šaty. Řekl mu, příteli, jak jsi sem přišel bez svatebních šatů? On se nezmohl na slovo. Tu řekl král sloužícím, svažte mu ruce i nohy a vyhoďte ho ven do temnat. Tam bude pláč a skřípění zubů. Mnoho je totiž povolaných, ale málo vyvolených. Moje milí, po dlouhá léta, když jsem slyšel tenhle ten úryvek Evangelia, tak mi bylo velmi líto toho člověka, kterého vyhodili ze svatební síně. A zlobil jsem se na toho hodně popudlivého hostitele. Vždyť ten člověk na tu svatbu původně vůbec nechtěl jít. Byl oblečen pro jinou příležitost, šel třeba pracovat na pole a náhle se odstal slavnosti a tam hned dostal vynadáno, že nemá svatební šat. Avšak mnohá Ježíšova podobenství mají v sobě něco absurdního, provokativního, aby nás vyprovokovali k zamyšlení. Toto podobenství nám má přiblížit jeden z paradoxů víry. Bůh může do našeho života vstoupit překvapivě, nově, neočekávaně. My však přesto máme být připraveni na to nečekané adekvátně správně odpovědět. Když se dívám zpátky do vlastního příběhu víry a přemýšlím, proč jsem se na prahu dospělosti stal věřícím a mnohem později knězem, a to v době potlačování a pronásledování církve, mohu si to vyložit dvěma odlišnými způsoby. Jestli to byl na jedné straně výsledek mého mnoholetého duchovního hledání. Ale na druhé straně, a to vidím až zpětně, kdyby mi Bůh nebyl v určitých okamžicích nečekaně a neplánovaně, neotevřel určité dveře, neposlal mi do cesty v pravý čas setkání s určitými lidmi nebo i určitými knihami, má cesta by vypadala a skončila docela jinak. Na té cestě byla jistě moje iniciativa, ale také a především Boží iniciativa. Boží mnou nečekané, neplánované, nezasloužené vstupy, pozvání, zásahy. Pak se vždy otevřely možnosti, do nich jsem mohl a také nemusel vstoupit. Bůh nikoho nenutí. A když jsem se rozhodl vstoupit, patřila k tomu rozhodnutí také má odpověď. Například k rozhodnutí stát se knězem, řad let studií a přípravy. V tomto týdnu opět několik desítek, letos dokonce hodně přes 100 mladých lidí v naší farnosti, zahájilo dlouhodobou přípravu na křest a biřmování. V rozhovorech s nimi uslyšíme mnoho příběhů o tom, jak je Bůh pozval k hostině víry. Ale než přistoupí ke křtitelnici a eucharistickému stolu, musí se po dlouhou dobu, asi 16 měsíců, důkladně připravovat. Musí si připravit svatební šaty. Bůh nám dává mnohá pozvání,
a mnohé velké dary, ale my za ně máme projevit vděčnost. Máme ukázat, že jsme porozuměli jeho pozvání, tomu, co znamená, co od nás vyžaduje, že si toho pozvání vážíme a chceme na něj správně odpovědět. Každý z nás dostává v běžných událostech svého života spoustu božích podnětů, božích pozvání, božích darů. Mnohdy však žijeme svůj život natolik povrchně, že se nezastavíme a nezamyslíme. Nehledáme v událostech svého života boží řeč. A nebo jsme vůči ní hlubší a tupí. Život na povrchu. A oproti tomu skutečný život z víry, z hloubky, inteligentní přístup k životu od interlegere, číst mezi řádky, pozorně číst. Ty dva přístupy se navzájem odlišují právě v tomto. Život věřícího je neustálý dialog, zahrnující schopnost naslouchat a schopnost a ochotu odpovídat. To, co bych rád především zprostředkoval těm kandidátům křtu, nejsou pouze vědomosti z teologie a morální zásady, uvedení do křesťanské kultury, liturgie, umění, do porozumění dějinám i současnosti křesťanství, ano, to všechno zasvěcení do křesťanství a přijetí do rodiny církve patří. Ale to nejdůležitější je naučit této praxi víry, umění žít v dialogu, sklidnit se, zastavit se, ponořit se, pozorně naslouchat, objevit a přijmout boží pozvání a boží dary. A vděčně na ně odpovídat. Znamená to změnit svůj život z povrchního monologického způsobu života, z pasivního přizpůsobování se vnějším věcem do mnohem plnějšího a taky krásnějšího, zajímavějšího života. Života ve společenství, v dialogu s Bohem. To je ono obrácení, metanoia, proměna, kterou vybízí Ježíš. Nepleťme si to jenom s výměnou názoru nebo s pouhým morálním polepšením. Ta proměna musí zasahovat mnohem hlouběji do jádra naší bytosti. Jejím cílem je to, co svatý Pavel vyjadřuje slovy, nežiju už já sám, žije ve mně Kristus. Je třeba objevit onu hloubku, v níž v každém člověku žije Bůh a navázat s ním vědomý, živý kontakt. Pak se nemusíme utápět ve starostech a podléhat strachu. Pak budeme moci říct to, co jsme slyšeli od svatého Pavla v druhém čtení této neděle. Všechno mohu v tom, který mi dává sílu. Amen. Sestry, bratři, volejme společně k Pánu, který nás neustále zve a nabízí nám svou milost a svou sílu. Prosíme tě, Pane, nejprve za mír a spravedlnost ve světě. Prosíme tě za svatou zemi, za smíření a pokojné spolužití mezi Židy a Palestinci. Pane, smiluj se. Prosíme tě za oběti tohoto krvavého konfliktu na obou stranách. Pane, smiluj se. Prosíme tě za Ukrajinu, aby si zastavil tu genocidu a všechny ty zločiny. Pane, smiluj se. Prosíme tě za církev, aby věrně naslouchala tvé vůli a ochotně ji plnila. Pane, smiluj se. Prosíme tě vroucně za synodu, která probíhá v Římě, aby byla laboratoří Ducha Svatého pro budoucnost křesťanství i budoucnost světa. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny naše nemocné, za všechny lidi, kteří potřebují pomoc. Pane, smiluj se. A toto vše vložme do modlitby, kterou nás naučil sám Ježíš. Otče náš, jsi si na nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi.
Chléb náš vezdejší dej nám dnes. A odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky.